Lehovec, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please exit the tram. Linka 25, směr Vyty. Lehovec, příští zastávka, sídliště Hloubětín. Sídliště Hloubětín. Příští zastávka Hloubětín. Hloubětín, přestup na metro. Příští zastávka Tbelská. Tbelská, příští zastávka na Vemlická. Thank you.
zastávka Podchovářská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Multiaréna Praha. Arena Praha. Příští zastávka Ocelářská.
Ocelářská. Příští zastávka Balavenka.